Oheň. Hoří. Ty jsi tež přemýšlel, jestli jste to někde tuchlí. No, tuchlí, no, to se umylo a to pak na druhý den to prasklo. Jo. A dostal se ti to lepší zapaluje. Já jsem mohl vzít taky lampu. Máme ještě půl litru. Ale ne, že mám tež, když naplněnou voltu a to mám, že to dělal světlo jako. Tady tou dírou. Vytočil do boku, no. Tak ty zapalovač to? Tam je taková lůžka, ona hoří. A musíme to, ale vždy, jenom jsme to koupili tenkrát v Přerově, tak musíme do Přerova koupit novou lampu. Ponožku máme náhradní, no už je taky díravá, ale Jestli to ještě si žere, svíti, ty no. můžeš. Třeba taky kdyby to koupit, to musíte to někdy měnit. Což tam by to vůbec nebylo. A tam Přerova nám tenkrát